Vítejte v prvním díle Syngenta Akademie o bramborách. Dnes se seznámíme s přípravou půdy technologií odkamenění a sesázení. Jsme na pozemku akciové společnosti Havlíčková Borová, kde právě proběhla příprava půdy pro pěstování brambor. Zaměření akciové společnosti je rostlinná a živočišná výroba a hlavní gro, teda, co se týče rostlinné výroby, je pěstování brambor. Samozřejmě dřív těch brambor se pěstovalo neskutečně daleko víc než v současné době, protože dřív se používaly brambory nejen na nějaké zpracování na škrob, ale používaly se i k výkrmu, hlavně vepřového. Postupem času vlastně ta plocha ubývala. V současné době se pohybuje asi kolem 135-140 hektarů. V minulém století jsme měli možnost se podívat do Anglie na to, jaká tam je technologie odkamenění. Měl jsem tu možnost, že jsem se do té Anglie podíval a když jsem to viděl, říkám si, to je přesně technologie, která se bude hodit u nás. Takže od roku 96 jsme dovezli první separátor a od roku 96 v podstatě veškerou plochu, která odkameňujeme. Je to technologie, která posunula české bramborářství v 90. letech hodně dopředu na úroveň nejvyspělejších bramborářských zemí, protože 70. a 80. léta, kdy do českého bramborářství nastoupila mechanizace, nebo v souvislosti s mechanizací nastaly velké potíže při skladování brambor, totiž mechanické poškození, ke kterému dochází při mechanizované sklizni dopravě a posklizňové úpravě, způsobuje mechanické poškození, které je vlastně vstupní branou pro původce skládkových chorob, houbových a bakteriálních chorob. A technologie odkamenění vlastně tuhle tu příčinu do velké míry odstranila. Ta technologie probíhá ve dvou fázích. První je vlastně rýhování, kdy se připraví hrubý záhon, následuje separátor, který vlastně tu půdu rozmělní, oddělí velké kameny a velké hroudy, které se vyvážejí potom na kraj pozemku a drobné kameny se ukládají vlastně pod tu zpracovanou vrstvu půdy. Tahle ta technologie má samozřejmě také svá negativa, protože následovat musí ošetření herbicidy. Ty záhony, které vznikají, se obtížně kultivují, protože mezi nimi zůstává větší mezera, nepravidelná mezera. A stroje, které by mechanicky obdělávaly půdu, musí být buď dvouřádkové, anebo velmi složité s naváděním. A je to prostě potom drahé. Jsme na pozemcí, kde máme část odkameněný a část máme sázený tradičním způsobem, to znamená naskonkování, vysázení brambora, zahorání, bez toho, že by se to separovalo, to znamená bez toho, že by se to odkamenilo. Takže jasně je vidět ten rozdíl, protože to, co je přesáté, tak to opravdu je půda, která je velice jemná, bez toho, že by tam byl kámen, který je uložený v tom meziřádku. Po odkameňování následuje sázení sazečem dvouřádkovým, tedy v tomto případě, a na sazeči samozřejmě mohou být ještě další přídavná zařízení, jako je zařízení pro moření půdy, většinou účinnou látkou azoxystrobin proti chorobám hlíz, konkrétně proti vločkovitosti a s vedlejší účinností proti stříbřitosti. A samozřejmě na sazeči může být také zároveň přihnojování, kterému se říká přihnojování podplatu, kdy se granulované hnojivo dává přímo k hlíze. Pozdní nástup jara, stále to počasí nebylo vhodné, aby se dalo nejen teda zaset, ale aby se dalo dělat i kolem brambor, takže to zpoždění v podstatě je tak kolem 21 dnů proti jiným rokům.
Samozřejmě teď se ty práce nakumulovaly, že je setí kukuřice, postřiky, sázení brambor, ale věříme, že příroda, když to zdržela, takže zas by to měla svým způsobem nějak vyrovnat. V příštím díle se seznámíme s ošetřením herbicidy a s mechanickou kultivací. Děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou.